Situace 1. Na konci třetího gemu úvodní sady při vlastním servisu nedoběhl Tipsarevič Štěpánkův zkrácený míč. Zahrál ho včas, ale trefil ho do země a až pak šel míč přes síť. Štěpánek proto přestal hrát, ale francouzský dosočí Pascal Maria překvapivě připsal bod Srbovi a Tipsarevič díky tomu utekl o jeden break. Situace 2. Na konci čtvrtého setu podával Janko Tipsarevič na udržení v sadě. Po jeho druhém podání hala vybouchla nadšením, ale ukázalo se, že míček byl možná dobrý a Tipsarevič ztratil set, protože pak ve výměně nepokračoval. Pascal Maria byl opět pod velmi silným tlakem a trvalo pár minut, než se Srbové uklidnili. Situace 3. Na konci pátého gemu pátého setu odehrál Radek Štěpánek míč do těsného autu a Tipsarevič díky tomu sebral soupeři poprvé v sadě podání. Pak ale sám zašlápl stopu ještě předtím, než si mohl výrok Čárového ověřit hlavní rozhodčí Pascal Maria. Ten pak výrok potvrdil. Situace 4. Na konci zápasu u sítě Štěpánek podal soupeři ruku. Sice ledabyle, ale podal. Tipsarevič pak soupeře obvinil z toho, že mu místo ruky podal vystrčený prostředníček a hrubě ho verbálně urazil. Po 5 hodinách mu podám ruku a on mi ukáže prostředníček. To jsem ještě nezažil. Tak já jsem byl svědkem i situace hned po zápase na kurtu, byl jsem na tiskové konferenci, jak Radka Štěpánka, tak Srbů a rozhodně se vše neodehrálo tak, jak to jako Tipsarevič popisuje a další poví Radek Štěpánek po zápase. Co říkáte tím